Ahoj, tady Kevar a máme tady další díl ze hry Long Dark a dneska tady probereme ještě nějaký poslední zbytky v bunkru a pak budeme podle zvuku větru asi spát, protože to mi zase hnusně, no nevadí. V každém případě takhle radili jste mi teda, nebo Josef František, nebo František Josef mi tam psal, že tady v této mříži by něco mělo být, tak si tam teda mrkneme, co tam najdeme. A velice děkuji, náboje do pušky se hodějí. Takže super, díky za radu. Vypneme lucernu, proč? A hádáme si do ruky sirky, no nevadí, proč ne? Tak, nabijeme. Tak, máme spoustu nábojů, máme možnost zase něco netrefit. A no, asi jako vyrazíme nahoru, no jako co jiného tam uvidíme, jak tam bude vypadat a podle toho se rozhodneme, co dál, pravděpodobně slezeme zpátky dolů a budeme čekat. Tepilka na železo to nechceme, takže se mrkneme. Co to tady furt dělám, ty mačkám, když nechci opustit skautovou skříž a uvidíme. Skříž, ne skříž. Takový vítr fouká, ale nepadá to nějak drasticky. Minus 20, no to už není tak hezký. A jo, pocitová teplota, takže fyzická je jakoby ještě větší hnus, no. No. Minus 21, jo, otepluje se, super. No, to zkusíme vlít dovnitř. A zkusíme tady nějakou chvilku počkat. Zkusíme spát, jestli to dovolí, nedovolí, tak zkusíme tady hrát mariáš nějaký, nebo co on to tam vždycky hraje. Tak, podle zvuku je úplně stejný počas jako předtím, ale nevadí. Proč to jim? Jo, protože jsem se potřeboval doplnit a nebudem to sebou dát. Tak, napít. No vypadá to, že se ten tohle těch zvuků uklidňuje. Jo, já si jenom mrknu, jestli nepotřebuji nějaký dřevo vzít s sebou, ale dřevo by mělo být tady, že jo? Ne. Dřevo tady myslím, taky ne. Tady u toho ohýnku. Má nějaký větvičky, to je dobrý a nic s tím se vybrát, nechce kolik váží to poleno jedno. Těžký jako prase a ani ne, půl kila, jedno si necháme, tak vyrazíme ven. Tak. Jo, a je krásných minus 8, jo, vyplatilo se to. Já si tady něco moment posunu. Takhle si přesunu tady bendikem, tak abych viděl, jak dlouho nahrávám a jdeme na to. Tak, já jsem teda přemýšlel, že bychom vlezli sem nahoru. Ono to sice jakoby ty moje cesty nahoru většinou nedopadly úplně ideálně, ale podíváme se tam v každém případě, ale nejdřív se mrkneme tady ještě kousek dál, jestli tady ještě něco nebude. Třeba tady jdeme něco šikovného, třeba něco jako tyhle ty náboje. To by bylo úplně super, takže se, my jsme přišli tady odsud, takže budeme pokračovat dál tímhle tím směrem, tam to jsou nějaký klacky, to nás ani tak moc nezajímá. Já prostě kousek půjdeme tímhle tím směrem, uvidíme, jestli tam něco je nebo není a pak když tak zase půjdeme zpátky a vylezeme, no odpočneme si a vylezeme nahoru. Stromky, jasně, tady nějaký, jo, tam nevyjde. Ne, dobrý, nepřetrazil se. Tady nic není, tady taky nic není. Tohleto, nevím co to je, necháme to bejt. To je klacek, dobrý, tak to necháme bejt. Tam v žálce ne, to je strom podle všeho. To dělá on jo, pane bože. Moc cvaká víčko, teda, když přijírá to oko, aby se podíval skrz, skrz to hledinu, nevadí. Co tady máme dál? Vodopád, ty koucí, bomba. Není zamrzlý ani dokonce, to bude určitě teplo. Jo, krásných minus 7. Nevím, co to je, nevadí. No, uvidíme, to je něco bude nebo nebude, jdeme k tomu vodopádu a pak půjdeme zpátky, dál to zase nemá cenu. To je nějaká jiskyně, vypadá, že by tady něco bylo. Králíček nevadí, ten zvuk, tam se. Vlčák. Vlčák vadí, no, nevadí, no. Co je tohle, to je nějaký křovisko, to se dá nějak rozebrat, nebo to je nějaký jenom taky zmrzlý prevít. Nechceme. To vypadá pak po bitvě, ty jo. Hele, jeskyně. To je nějaký křovičko, dobrý, tady jsou takový ty choroše, to jsou, jo, králík.
No, jestli tam někdo bydlí, má pušku, nevadí. Jeskyně, no to by jeden neřekl. Jo, až takhle jeskyně, jo, takhle, aha. Už se mi tolik nelíbí. Já jsem za tu jednu cernu ještě z toho. No, ale tohle to nechci. Úkony. Zasnout. Já chci tu druhou. Že ta je víc poškozená, tak z ní vyplácáme palivo a vyhodíme ji. Já se podíváme takhle. Kousek. A nic není. Jo, zase ty roztomilý zvuky, který mám tak rád. No pokud tam je nějaká mrcha, tak zrneme zpátky a má se třeba nenoluduje do té další jeskyně. Aha, ten šel špatnou cestou, koukám, ten šel ze zhora. To je blázen. Světlice. Ale ne, masakra. Světlice sebrat, zmrzlá mrtvola prohledat. Hovězí a prošlý, super. Nic tak nepotěší, jak sušení hovězí z nějaký šílený krávy. To je co, to je asi uhlí, pravděpodobně, jo, uhlí. Já si slumím z té zvuky v těch sluchátkách, nebo mě se švihne tady, mě tady klepne Pepka z toho nějakého infarktu zvukového tady. To je nějaký bordel, tady nic není. Placek, další jamka dolů, výborně. Má to spoustu cest, už vidím, jak tady bloudíme. Ne. Klacek, další a má ty brděl, to je nějaká mentál, tady je ta hora. Ale tady něco je. Klacky, super. Zajímavé, jak jste tady umyslili takovouhle odpornou hudbu, depresivní do toho, ale já myslím, že určitě. Ale velká jáma. Čo, spousta věcí, výborně. Pak ten pilíř, ten mi jako nepřipadá moc jako příjemný. Sardinky, pacem. Tyčinka, pacem. Tak hrozně se to vyplatilo. Další sardinky. To byl nějaký milovník, to je nějaký rybář, ne? Ty je milovník ryb. Kniha. Jo, nepotřebujeme spací vytel. Máme, hele, luk. Provokateři, jděte pokoj. Nechci luk. Směch, ty v mém případě. To je nějaký kus uhlí další a to je se ten bobek, co tady usnul. No to jako já musím, že jako výprava jako dobrý. Nestěžuju si. Je, takže jako máme takové ty 8,5 minuty, máme, tím nahráváme a máme ty výborný luk na začátku, že jo, náboje, ještě nulíku. Pak tady máme tohleto prevíta, který tady usnul a už nikdy nic potřebovat nebude, tam je taky spoustu věcí, taky jsou k ničemu. Dáme hlad náhodou, třeba když se podíváme, nemáme, ale můžeme zase napít. Já akorát si nejsem jistý, jestli tyhle ty prošlý věci, ty já to radši vyhodím. A nechci riskovat, že dostane nějakou běhavku z toho a pak to někde prosprintuje za keř tyho půlku dne. To má cenu. No, jo, by se mohl zasnout. Máme jakou váhu? 28, tak pak tu lampu vyhodíme, až polezeme nahoru. Případně asi vyhodíme i ty klacky, nazbíráme si však nějaký nahoře. Teplota nám krásně klesá, vypadáme odsud. Rejská polevka. Dobrý, co si dáme? Nic není. Náboj. Puška. Jasně. Zbraně jsou tady, tam jsou nějaký náboje v tom, úkony, vybít. Proč to čistí, že to chtěl vybít? Tak nic.
Zahoď. Prohledáme ještě tohle z toho. Nic, tak v tom případě asi a batoh. Dnes se ještě taky podíváme. A vypadneme, protože tam klesá teplota, už je minus 18. Ty, tak to není, to ne. Jirko, tahat sebou nebudeme, to by nás přetížilo. A jinak tady nic není. Jo, takže rychle zpátky. A já myslím, že tady tu lucernu klidně už zahodím, protože tam byla stejně ještě jedna. Ale ne, minus 10. Dobrý, no ale teplota klesá. No ale furt žádný oblečení, to je klesá špatný, no tak budeme muset prostě mít větší štěstí a něco najít. Takže teďka se vrátíme zpátky do toho bunkru, tam si nějak odpočineme, zahřejeme se a uvidíme, kolik máme hodin, od 9 hodin, možná se chvilku chrupne. A vyrazíme se teda podívat nahoru. Pane Vlčák. Jo, to bylo tak kam rychle klesá. A oh, sakra. Ty jo, já jsem zase případ. Žádné zdravotní problémy, aha. Je nás sežral vlk, o dobrý jo. Rychle pryč, tady to nebylo dobrý. No a z těch pár krabanců to stálo teda, ale to příště nabíjet pušku, když ty... Nevím, on nějak začal čistit tu pušku, zároveň ji vybil asi, nebo já nevím, no v každém případě to nedopadlo dobře. Chladno, minus 4? A jako tady nemáš oblečení, nebo jsi nahej, nebo jako co blbneš, teď oblečený seš. No nevadí. Zahřejeme ho prací. Nazbírá plákladskou, asi ne. No hlavně klacky máme i tady poblíž, takže to je dobrý. Kolik ti bude stát zpracování té větve? 45 minut, to si děláš srandu, ne? To je klacek, to není baobab. Je. No a jim by ta 40 minut, to je hrozný. No nic. To nic není. Jo a tady byste si mohli rozdělat ten oheň, to bude asi možná lepší než to rozdělávat tam někde za v nějakým křovíčku. Dobrý šance na založení ohně. Dobrý, ale vezmeme si teda tohleto. Co jsem to chtěl trout udělat, kde tam mám nějaký klacky. Kony, jste měl nějakou knížku někde, nebo noviny, nebo něco takového. Tady. Kony zpracovat. Nachlazení, teď se není taková kosa. To musím říct, že dneska byla venku větší, než on tam má. Kniha, můžeme takhle. No, nevadí. Zahřejeme se, najíme se, zahodíme nesmysly a vyrazíme teda směrem nahoru. Akorát teda asi budeme se ještě zalíst tam dolů a vyspat se. Protože mu to očividně nedělalo dobře, tenhle ten výlet malej. A hlavně na to lezení nahoru potřebujeme být úplně odpočinutý, že jo, aby on někde v půlce nesil zpátky nějakým samospádem. No, nevadí. No, no dělej. Cedrový dříví, přidat hodina, super. Ještě jednu větičku, tak máte rečetovou polévku, nová, zaprášená, máme si zaprášenou. Použij otvírák, nebo to je, budu toho bušit sekerou. Tak. Jak tam koukal, jestli tam přibyla teda, ještě tam přibyla nějaká ikonka a u té normální rečetové polívky to vypadá, že pokud jí vlastně jakoby sní to, že jí sní studenou, takže to jako ochladí ještě ke všemu. Když se na to podíváme, tak tady chlad horký.
Jo, takže tím, že prostě smíte, že ho s tou jednou polivkou, jak vás to ještě více zkusí. Takže jako vlastně další změna tam přibyla. No teďka vyšel dneska nějaký update. Tam byly zase nějaký změny, právě nějaký vylepšení, ale to byly spíš nějaký opravy nějakých pádů, jo, takže... To byly nějaký zásadní změny. Tak, zavřít, dáme tohleto, dáme si, uvaříme si vodu. Kolik máme ho tady? No, dáme liter a pak uděláme další. Tak rozhodně už je mu teplo, to je dobře. No a teďka si zalezeme zpátky do toho brlohu, do tamtoho našeho a... Kolik? 49? Dáme ještě jednou liter. Zase vlk, ty je. Odpočineme si a vyrazíme teda nahoru a budeme se teda ještě zahodit nějaký věci, nevím teda jaký. No, snad se něco najde. A doufám, že teda nahoře hlavně něco užitečného bude, bych tam nerad jako vlesil pro to, aby zjistili, tam nic není. Tady napít se pořádně. Jo, a ještě si mu chtěl udělat, dáme mu jedno. A mu jedno kafe mu uvaříme, vlastně tady si mu taháme plechovka s kávou, kolik jich tam mám, nevím. Ono to taky trošku nakopne. Tak, napít se. Tak, my jsme měli. Ale už jenom minus jedna, otevřelo se nám. No, ale jako únava, to je na nic, musíme si odpočinout pořádně, až tam nahoru polezem. To by nedopadlo dobře. Tak, zalezeme. Teď si rychle mrknu, jestli máme jako co zahodit. Pak zahodíme nějakou tu vodu klidně. Já jsem chtěl mít prostě dost dětské, když spí, takže má potom velkou žízeň. Doplníme tady nějaký palivo do těch luceren a podobné věci. Takhle. Palivo do svítilny, takže úkony. Doplnit palivo. Jo, to koukám vylel pryč, tady máme koukám další palivo do svítiny, 3/4 půl litru a v tom kanistru je toho kolik, nebo on to bere jako kanistr jako celkově, jako celkovou zásobu možná. Si jo, protože ten kanistr tady je. Ten váží kolik, on váží 3/4 kila a je tam 0,78 litrů. Tady to váží, tady je půl kila. A váží, aha, on tak jako na stejnou koukám, jedna ku jedný, no tak. Zahodíme třeba tohleto. Sekerku si necháme, pušku si necháme, páčidlo. Zahodíme páčidlo. Světlici si necháme, to je proti vlkům. Brousek si necháme, spacák taky sekerku, tady to necháme všechno. Peříčka, ty nás moc nezatížejí, lesklor chorka zahodit. Tohleto si necháme látku, jídlo nějaký zblajzneme, to je v pohodě, napij se. Co je tak jako nejtěžší z toho jídla, podle váhy, voda. A pak je tady ta armádní zásoba, to si necháme určitě, a pak tady ty tyčinky, pak to všechno lehoučky, to je dobrý. Oblečení, no nejsme blázni, bychom to zahazovali. Tady s koukám těžkýho nemáme, ale zahodíme, řekněme, dva. To si necháme. Tady tyhle ty věci na rozdělávání ohně. Tady to už je stejně skoro v pytli, tak to zahodíme. Zahodím, no. Ale spoustu sirek, který váží málo. A to je ty droboučky, to radši spotřebujeme, než to zahodit. Hodlavinu si necháme, dvě větvičky si necháme. To se neváží tak, až najdeme nějaký nový, no, necháme si dvě. A tady nic jiného, asi nebudete všechno, že jo, dohromady. Dobrý, jak já myslím, že takhle v pohodě. Tak, tady zalezeme. Řekněme spát dvě větvičky. Pijeme se. Něco sníst, 54, možná tady sardinky. Tak a máme kolik? Máme 25 kilo. Svěžest málo, tak ještě spí, ještě dvě hoďky. No 4 hodiny, to toho moc neuděláme, tě.
Tři hodiny denního světla. No, jdeme na to. To by mělo stačit. Jo, tak uvidíme, co tady... tě hlavně ať tam vyleze. Zahoď tohle to z ruky. Není tady nějaký vlk poblíž, že já zkousnu do zadku, až polezeme nahoru? Ne, nevypadá to. Jo, hele, tak unava, tak kupky šupky nahoru, jak se chyce to hlana. Svěžec dobrý, klesá, lezení taky dobrý. Vlastně chumelí, tyjo. Přímo do opiče, to musí potěšit, tyjo. Tak, ale pát, to dobře. Ale je tam úplně vyflusený. Ale jako rozhodně to tady vypadá, spíš jako nějak, to byla asi nějaká ta stezka někam do jiné lokace, protože ale jo, já už se odpočinu, jsem tady ještě pár větviček v tom případě. Ať máme čím, že se budeme asi potřebovat se zahřát na cestě. Kolik? 26 kg, dobrý. Já myslím, že teďka máme nějaký 4 klacky, kolik jich máme. To jsme sebrali, měli jsme 2. 5 klacíků, jak se vezmeme, ještě jeden, tak to musí stačit, kdybychom nechtěli. Ono to hoří asi 20 minut, nebo kolik ten jeden klacek, tak to by mělo stačit. Takový sympatický převis, ten zbuzuje důvěru docela. Jo, kdybychom náhodou potřebovali něco umlátit pažbou se. A jdeme dále, kolik? 21 minut, to ještě něco stihneme. Je zimový, tady sněží, a na druhé straně nějaký sněží. Tak jo. Teplota minus 3, to je v pohodě, únava to klesá. Co to je ten klacek veliký, jde jako rozmlátit třeba? Ale jako těch 45 minut to mě docela dostalo, ty, to by to muselo okusovat tak bobr zubama, ne? Přece to není možný. Jako než by byl nějaký ty dřevo vůbec rozený nebo něco takového, ale jako 3 čtvrtě hodiny by určitě ten klacek nerozbíral. No možná bych ho překusoval, tak jo, to asi by mi trvalo docela dlouho, ale jako se sekerkou ty dáte 2 rány do toho klacku. A je to, je po něm většinou. No nevadí, no. Hele, vlčí hora. Aha, dobrý. Takže jsme ve vlčím tom, vlčí sekci. Takže jsme vlastně víceméně na konci naší cesty. No tak uvidíme, kam nás to dovede. No, dnes tady porozhlídneme, no, tak to dáme možná dneska kapku delší. Uvidíme, co nás tady bude tak jako čekat. A předpokládám, že nás zase něco zežere. Zase tahle ta hudba, ty je. Vlčí hora. Jo, to je taková ta docela je taková tajemná, to je nějak ty jeský, tam je to většinou, tam je to opravdu to je jako nepříjemný. Tak, tady nic není. Teplota furt dobrý, protože v horách je docela stejná zima jako v údolí. Takže jsme teda kdekoliv. Mě docela zajímalo, jaký bude ten příběh o tom této hře, jestli jako, jak se to nějakým způsobem vyvine, jestli prostě jako se dostane opravdu někam a tam ho zachránějí. Nebo tam na konci sežere grizzly, nebo já nevím, nebo to prostě se dostane do nějakému městu a když to zapadne sněhem, že to vypadá vše úplně stejně. A zahrebe se do sněhu a usne. Unava, ty unavený, ty co, mohli bychom si někam ty zalíst někam, kde nebude funět, tak trochu úplně. No, ještě kousek. Ne, dobrý, nezranil se. Kolo. Docela slušně velký trakař, koukám teda tohleto. To je jako sympatický, že tady nejsou vlci zatím dobrý. Co to tady je? Jo, letadlo nějaký, jo, tady. Ty není to letadlo, tam vlastně moc ztroskotalo, že jo to. My jsme jakoby ztroskotali v nějaký tý bouři s letadlem. Takže bychom jako, že by byly zbytky dopravního prostředku. No, kolečko se polámalo, ale koukám, že tady jako nic není okolo. Unava ty stoupá. Tady nic nevidím. Nějaká stezka někde vyšlapaná ve sněhu nebo něco podobného, aby se mě něčeho chytit, protože tady nic není.
A za 2 hodiny bude po nás, nebo ne po nás, bude tma. No, vypadá, že jako kterýkoliv směr je asi stejně dobrý jako jiný, ale... Stejně vylezíme nahoru a rozvíjeme se. Tady to nevypadá jako nějaká stezka, to taky ne. Najdeme si nějaký místo, kde nebude funět a uděláme si tam oheň a kafe a vyrazíme se pak dál. A závětří, super. Rozdělat oheň. Trout. Mám použít to křesadlo, ať je od toho pokoj. Já si myslím, napiju, co tady bude mlátit do toho křesadla. Jako 95% by měl zapálit, kdyby nechtěl. A jenom si uvaříme kafe, on se malinko ohřeje a vyrazíme zase dál. Protože jako začíná se docela kolem nemilosrdně stmívat. Jako jestli nic nenajdeme, tak tady zajdeme. Já škoda, tam stejně nebylo, jestli nebyli někde na nějakém vrcholku nebo něco takového, že bychom se rozlídli, no a to byl pendrek. Jo, 11 minut, jedna větvička, to mi nevadí. Já ještě toho polívku, že bychom si dali, uvařit toho zahřeje, ale moc o to nevrto. Dáme si to kafe. Se jako hodně stmívá už, ale do pytle. Káva na píce. To i kdybychom náhodou šli do nějakého baráku, tak to neuvidíme, to je dobrý. No. To se napíše ještě normálně. Aha, nejde. Tak zkus něco s tím. Energetická tyčinka, to by ho mohlo taky trošku nakopnout. Tak, zahřáte je. A myslím, že tamhle odsud, tak jdeme dál, no. Jo, to je super, to jsem rád, že to vím, že bude ještě chladnější než je. Když se pojádáme sem. 15 výtvíček a 5 kusů látky, no nemáme, no tak nic, no musíme hledat barák. Jo, už to klesá, minus 5, tyjo. To je kámen, to je nějaká hora. Hele, co to je, hoc to? Ne, to je asi jen letadlo. Tak vlezeme tady na kopec, třeba něco uvidíme, nějaký vysoký kopec, tam bychom mohli něco vidět. Dokud je vidět a uvidíme, jestli něco uvidíme. A aspoň, že tak uvidíme, kde zahyneme, protože tam asi nic jiného no, ještě začne sněžit, no jistě. Samozřejmě. Nestačí, že je tma, ono ještě musí sněžit. Pořádně chumelit. Projdeš tady tou soutěžskou smrtí, ty jo, jsi takový akrobat docela lezecký. Aha, tady něco je, to nějaký... No, ne, tudy ne, tady, jako to by nešlo. Ježiš, ty vole. Ty brďo, ty a ty, to je blázen tohleto. Pomalinku. To si myslím dalo jíst, jo, ale ne tohle zrovna. Co je? Ne. A jako tady rozhodně molo, tam by mohl být nějaký barák u toho. Křišťálové jezero. Nevidím. Je ve tmě, nevím, jestli je křišťálový. Jdeme dál. Hele, vouda budka. Super. A myslím, že tam na té druhé straně taky něco, no, to je to cvakání, mě otravuje. Tak daleko hled by tu mohli nějaký to přihodit. Tam je nějaká bouda určitě nahoře. Podíváme se na to molo ještě rychle, jestli něco naleží zajímavého. Nebo někdo zajímavý, no na molu asi nikdo nebude. Akorát závěj, jinak pendrek. Tady ty loďky ještě promrkneme rychle. A já teda zahodím pušku a vezmu si lampu. Vidíme aspoň něco. Jo, hele, tady něco je. Tam je nůž, ale máme, myslím, stejně lepší, máme nabroušený. O, taky šmejt, křivej. Hele, výborně, rákusí se dát labat.
Říkal, že bude čím dál tím věcí zima, ale se otepluje tě minus 2. Teda jako si je vidět, že z toho se dá udělat jednak ten trout a pak z toho vlastně jde, že jo, ještě navíc udělat jakoby pali, dá se to jako sníst. Když se to dá jako žvejkat nějaký ty stvoly, takže to člověka trochu zasytí, i když ta, no asi třeba jo, že jo, no, v tom bude nějaká ta sladká šťáva nebo nějaká šťáva, takže by to teoreticky zasytit asi mohlo, jako prostě člověk se nacpe nějakou zelenou stravou, nestravitelnou a na chvilku ho přijde chuť jíst, takže pak to určitě vydrží. Tak tady tam nic není a šup. Jo, aha, jako to není jako obydlí. Jako teplo tady je, no, ale... Aha, tady je poklop nějaký, výborně. Teď čekáme, se na čistění pušky, nezajímá, rybářská výstroj nechceme, brousek máme. Stahování vaší kořisti. Dobrý. Světlici vezmeme. Sardinky nezbytný. To je nějaký sardinkářský kraj, tohle to je nějaký národní jídlo, nebo já nevím, ty pilka na železo, nechci. Svazek troudu, hořlavy na super. Rozcvarníku. Jo, dodali jsme kasi koupatí Timberwolf Mountain, jasně. No, to máte smůlu, si přečtěte sami, protože jako já vám to tak nějak natočím. Jo, to je mapa, hele. Já jsem here, asi koukám. Tak, jasně, to je rebus to natočit. Baráček, kre... Aha. Jo, pro vás, takhle. Křídlo. Nějaký domek, dobrý, no taky nic, vezmem si to, hele, lucerna pro zběnu zase dlouhá. Noviny si vezmeme, to se hodí na ten, že jo. Jo, to je dřeva, krp. Sirky, další dřevo. Horlezecký lano, jo, to je těžký jako mrch. 5 kilo, pěkné. Jednoduchý šíp, nechci. Super, bunda, můžeme to použít. Obléct. A je to promočený, ale nevadí, rozhodně by to mělo pomoct, tady to. Takže se musíme pak udělat nějaký oheň a, tam, a usušit se u něj. To bys nemohli udělat ještě teďka, kde to máme? A jo. Tady už asi nic není. No, podíváme se sami dovnitř. Aha. Nechcem boty, hele, rukavice, zkusíme se na ní mrknout. Nové trekové boty nějaké, jo, dobré. Byly to rukavice tamto, že jo? Aha. Promočené. Plus 9. Ty jsou úplně v háji, ale možná, že bychom je spravili, že by mohly být dobrý. Tohle jsou prostě nějaký lehké palčáky. Jasně, to bude něco podobného, akorát že jiný typ, tohle to bylo taky palčák, akorát je červený, no, tak jo, nevím, no. Asi nepomůže, tak tohle to zahodíme a tady to utneme. Jo, teďka nevidím vůbec nic, kde je krb tady. Stahování ne, to si musíme nechat tady to. Křesadlo ještě furt funguje, tak rozdáme oheň tady. A to bude asi všechno, no a teda nevím, asi dám, no asi nevím, jestli dáme ještě jeden díl tady z tohohle toho, protože jsme vlastně dorazili tam, kam jsme chtěli, že jo, jsme v těch Vlčích horách, to byl vlastně jakoby cíl naší cesty. A teď to možná, jestli tady tu sérii ukončíme a dáme potom nějakou tu výzvu, že tady to je takový, že jo, bloudění, prozkoumávání kraje, jako proč ne, ale že bychom si místo tohohle toho, že tady to prostě utneme, nechám si to uložený, že bychom pak lezli třeba do nějaký další krajiny, co by tam měla být. Šikovnej seš. A potom, že bychom teda případně, když to bude... Nebo jak ne, když to bude, ale že bychom si určitě pak dali nějakou tu sérii, že jo, můžete... Můžete se stejně pustit jako do, akorát do jedné mapy. Tam to je, že jo, nějaký to... Jak se to jmenuje? No, to někam vyrazit do nějakého místa a tam se má vytřelit ta světlice. Takže to by byl takový ten úkol, co máme dělat.
Takže bychom dali zkusit nějakou tu výzvu, nějakou tu, do které nás to pustí. Já myslím, že tam jsou jakoby teďka volný dvě, s tím, že třetí se musí vám uvolnit až po dohrání nějaký tý jedný, aspoň minimálně, nebo obou, to už nevím. Takže bychom si vyzkoušeli, jakým způsobem nám to půjde, alespoň tam bude mít nějaký ty změny, že tam vlastně bude mít to oblečení pořádně. A akorát si já nejsem jistý, mám dojem, že ty výzvy nejsou jakoby omezení obtížnosti, že to prostě je nastavená obtížnost jedna a tam to bude asi hodně předdefinovaný, co kde asi najdete. Jo, už to tak nějak mají asi jakoby přichystaný, nevím, jestli to bude nějaký ten nouc se měnit, prostě uvidíme. No nebo neuvidíme, že jo, prostě tam vezmeme, co najdeme a pokusíme se teda někam dorazit. Myslím, že takhle to, že jsem to tady teďka trochu prošmejdil, že v těch 30 dílech nám asi docela hodně pomůže v tý, jakoby v plánování té cesty. Usychá ta věc nebo neusychá, promočený 13, ten vypál, jo, tohle to už uschlo. Očividně ty džíny jsou takový neusychající, no taky ty džíny do zimy, to není jako nic moc zrovna nápad. Takže bychom měli podle mě trochu jako šanci se někam dostat. Takže uvidíme, co bude nás bude chtít, horší pak v té lokaci bude něco asi najít, no, no uvidíme. No tak jo, pro dnešek to bude všechno a s touhletou sérií se teda zatím pozastavíme a příští díl vlastně z Longdar dáme nějakou tu výzvu, prostě dáme to od začátku, dáme tu první výzvu a uvidíme, jak nám to půjde. Tak jo, mějte se pěkně a uvidíme se zase někdy příště, tak zatím ahoj.